Takže zdravím všechny, vítám vás u nového videa. V minulém díle tady z série předělávání ranče jsme si vlastně předělávali tady jízdárnu, protože na ní nebyly žádné překážky, nebyly tam prostě žádné postavičky, nic, bylo to úplně rozházené, tady byly takové díry prostě v tom, jakože to nebylo prostě upravené. Takže jsme upravovali tady jízdárnu, protože jsem teďka hodně dlouho s tím rančem nic nedělala, takže můžete vidět, že tady je prostě bordel a není to udělané prostě na schválení pro video, tohle třeba. Prostě když se tady něco beru, tak třeba si do toho drknu a teď se mi to tam všude rozsype. Takže prostě tady mám třeba mrkve poházený, prostě všechno, mám tady totální bordel, tady mám hlavně zhozený tohle, protože to pořád padá. Když to sem dám a jen třeba projdu okolo, zavadím, tak prostě hned to spadne. Každopádně minulým díle jsme teda dělali jízdárnu, no a teďka se vrhnu na tady ten mycí box. Tady výběh pro falabelu a ostýka. A ještě nějak upravím tohle, protože tady toho zase tolik není na spravování. Takže v tomhle díle si upravíme tady tuhle tu část. Samozřejmě tuhle tu někam dáme, nebo když tak asi dám sem, protože to tady nebude asi potřeba. No a potom v dalším díle bychom se vrhli asi na tady tyhle ty hlavní budovy, prostě to bude takový delší díl. No a jako poslední si upravíme asi tohle, nebo možná spíš tohle bude na jeden díl a potom tohle na další díl. Ještě uvidím, měly by být 4, asi to bych nějak tak měla stihnout. Každopádně už to nebudu dál okecávat a jdem si upravit tady tuhle tu část. Takže začala bych určitě tímhle, kde mám asi největší bordel. Takže úplně jako první si tady odnímám tuhle postavičku, která tam docela dost zavazí. A nevím, jestli to úplně vidíte, ale jsou tady všude takový malý drobečky z té jízdárny. Takže já to tady všechno smetu, ať to tady prostě není takhle ošklivý a dám to do té jízdárny, protože to jsou kousky toho staleva, takže to tam může patřit, to tam aj patří. No a potom si tady nějak upravíme tohle, tady se mi to úplně celý vesepalo, takže asi to si to tady úplně nějak hezky rozstřídím a pak vám to ukážu. Takže už to tady mám nějak tak rozdělený. No a já si teda sem umístím ten mycí box, plus ještě tady dám tenhle ten hadřík sem. Takže takhle. No a teď si tady dáme tady ten kyblíček a tady ten hadřík, nebo jak to mám říct, ten patří tady dolů. Tady ještě trochu poupravím tu sprchu. Tady nahoru si dám tady tyhle ty dvě věci, prostě hadřík a houbičku, ať to tady není prázdný ta polička. A zbytek dám tady dolů, nějak to tady prostě hezky poupravím, třeba takhle. No, potom jsem si říkala, že bych tady tenhle ten mohla otevřít a položit ho sem, protože sem vlastně budu dávat koně na čištění. Bude to Bella, takže ji dám sem. A asi vezmu tady Miku z jízdárny, protože ona tam jako nepotřebuje úplně Ellen jako víc trenérku, takže ji dám takhle sem, že bude čistit. Tady tyhle ty dvě věci dám tady nahoru, protože ty tady asi nepotřebuju. A stoličku dám teda sem. Plus ještě tady je teda vodítko a ohlávka pro Belu, takže já ji to vlastně dám na sebe, ať je tady přivázaná, že jo. Takže zjistila jsem, že to vodítko je rozbitý, tak ji tam prostě nechám takhle. A vezmu si třeba tady tohle to vínový hřbílko a dám ho Mice do ruky, ať prostě to vypadá, že ji čistí, prostě ať ji čistí. Takže to dám nějak takhle, ještě tady trošku vezmu ty drobečky, protože vy to takhle nevidíte na dálku, ale na blízko je to docela dost vidět. Takže to nějak odhrneme. No a my už se můžeme vrhnout na druhou část a to bude teda tady ten výběh plus klubovna, takže. Ještě jenom vypadá to teda takhle, myslím, že jsem to celkem hezky upravila, nebo jako prostě já jsem to takhle měla i dřív, jen jsem to prostě měla rozházený, takže takhle to vypadá. No a teď se přesuneme na tuhle tu část. Úplně prvním úkolem bude vlastně tady tohle dát vlastně takhle pod ten výběh. No, úplně nevím, jak to natočím, takže nějak se pokusím. Takže nakonec jsem si telefon položila takhle sem, ještě si trochu dám dozadu tu Belu, ať tam nejsou ty její uši. No a nějak se vám pokusím natočit, jak
to budu upravovat, protože to bude docela složitý. Posunem si tady tuhle tu budovu, ať nám tam nezavazí. Tady sem si dáme vodítka takhle, plus koně a žlaby, ať nám to tam prostě nepřekáží. Plus ještě tady vyberu, tady to už vidíte, prostě tady ty drobky, tak to dám do té jízdárny, protože to je prostě z té jízdárny. Tady je teda ještě kus piliny, tak to dám prostě do boxu. No a teďka tohle to potřebuju dát sem. Přikrýt to vlastně tím, tou ohradou. Takže nějak takhle. No ještě tady jeden drobek. No a teď to potřebuji nějak zatížit, ať to prostě drží, ať to prostě neodstává. Takže sem dám takhle dva žlaby. A ještě tady dám koně teda. Rozhodla jsem se, že tady byla, protože už má na sobě vodítko a nechce se mi to sem dávat, tak půjde na procházku se Zuzkou, takže to ještě nějak domyslím. Tohle to patří semka vlastně do rohu, to vy teda teď moc nevidíte, já vám to potom ukážu. No a osla dám normálně do ohrady, plus jeho vodítko a ohlávku dám semkom, takže tak. Takže vypadá to teda takhle. Dala jsem tady toho oslíka, prostě všechno jsem to dala. Tady jdou teda na procházku, plus tady jsem dala ty balíky. No a jako poslední část bude teda klubovna. Takže v té klubovně mi tady něco spadlo na zem, jo. Tady ty, to je asi správně tady. No potom, tady mám tyhle dvě věci, takže ty musím někam odstranit. Dám si postel. Tady to je správně. Potom takhle. No a úplně nevím, kam mám dát tyhle ty tři věci. Tohle asi nacpu sem, jo, to tam myslím i bylo. Takže tak. No a potom tady mám tohle, tak to dám sem, tu stoličku. A ještě tu mám tu další stoličku. Tak já ji dám asi tamhle k tomu koštěti. Jo, asi jo. Takže tak. A takhle. Tak jeho klubovna by byla taky hotová a to už je pro dnešní video vlastně všechno. Takže ještě úplně nakonec vám to všechno ukážu, takže tady je mycí box. Takhle, tady jdu na procházku, tady tenhle výběh a tady klubovna. Takže můžete se těšit na další díl, ve kterém si upravíme tady tohle. A potom tady tyhle ty dvě hlavní budovy. Takže to bude takový další díl, protože tohle nám zabere spoustu času. No a v posledním díle si upravíme tady tenhle ten box plus tu sedlovnu, ve který teda nic moc není. No a potom tady ten hlavní výběh. Takže máte se na co těšit, hlavně teda na tohle, nebo nevím, jestli se na to máte těšit vy, spíš se na to nemám těšit já, protože to bude strašný. Takže zatím ahoj. A já se zatím přesunu do tady téhle upravené části, abych se nemusela dívat na tady tuhle pohromu. Takže čauky.